Krásné dobré ráno z Myškolce, přátelé. Tak poslouchejte. Letos se mi podařil majstrštyk. Konečně se svezu zdejší úzkoroschodnou železnicí. Vy, kteří mě sledujete pravidelně, jo, a delší dobu, tak víte, že jsem tady byla již několikrát. Nikdy to nejelo, protože ono v lednu je to tak nějak tak trošku mimo provoz. No a tamhle už mi stojí vlak. A že nekecám, to by mě přeci tady neprodali jízdenku, ne? Že jo? Tak jdem na to. Ale hlavně fofrem, ať mi to neujede. Jo, on tam není ještě Maschinenführer, aha. No, tak ještě 10 minut. Trošku dramatizuji. No a jak jsem říkala o těch sledovatelích, tak si pamatujete, že jo? Jak jsem to šla jednou pěšky. To vám dám do závěrečné obrazovky. Ale na to se podíváte, až zlídnete tohle video. To mám radost. To mám radost, že to takhle vyšlo. No. Jsem měla naplánovanou neděli. Kdybych jsem přijela v pondělí, jako vždycky, tak prostě jako bych měla asi útrum. Jo? Protože ono to ve všední dny někdy takhle mimo sezónu stagnuje. No. A stejně tady jako nikdo není. To se děje jenom nějaký lidi s dětma, no. No, tak pojedeme sami, jak VIPčka. Člověče, ono je tady nějaký teplo, ale... Co není možný, že tady je takový teplo? Počkej, tamhle jsou kamna navíc, že by to pili? Hele, oni topějí normálně. Tady jsou kamna a topějí. Tak to je dobrý. Ale teda už prohou sedět nebudu, protože ty vás by bylo spocené, jak hořem zpívat za chvilku. No tady. Bych tady měla výlet. Na širou trať pospátku. Bych si připomenula, kudy jsem běžela. No běžela, že ono to bylo zrychleně, samozřejmě. Hele, ale to jsem jela jenom, nebo šla, to jsem šla jenom tady ty dvě, tři zastávky do toho centrálního stationu, no. A dál už ne, protože tam byla závora, trať byla zavřená a jenom jsem to ukončil za silnicí, tam na té zastávce. A tentokrát pojedeme dál. Hele, už je vidět, už turisty přicházejí. Celá určitě příjemnější, než se drkotat po těch kolejích pěšky. Akorát jedna věc je tady scházela, zapomněla jsem. Nevzala jsem s sebou piva. Snad někde na cestě bude nějaký bufetáci. Продать там, когда ты, ему там уже инженерий.
jsem koupil tam za pas, to jsem prostě nevím, no, já byl jsem vlastně, a nebo to nejde. Já bych chtěl, aby sám byl vlastně, jsem koupil, nevím, co jde, nebo to, a to pas, nebo to. To jsem musela obejít. Tak v závěrečném obrazovce to uvidíte, že nekecám. A tady je teď pro mě premiéra. Hezký. Dobře klikatí. Pěkně to stoupá, ale možná do kopce nahoru. Já jsem na
каже, де йде колесо, або не можна. Se to tady vyprázdnilo trošku, my jedeme dál. Do Grandy. Na Bírandy. Jako času dost, že jo? Uvidím, jestli to nějak vyšpekluju. Že se můžu zdržet, jo? Mám kam sehnát, ne, ty jo? Že jo? Já si myslím, že jo. Tak jo. Jsme vystoupili typicky hodně vysoko. A není tady signál. Sádky člověče, takový obrovský kousky. Si původně chtěli rozšiřovat nádraží jako hlavní. To nebylo aktuální. Od té doby to tady takhle zarostlo. Něco, na něco to muselo být, to ten pešum, že? Co tady je? Podívejte. Nelogický tady vlastně, aby tady bylo toto.
Tohle se prostě musí vyšpekulovat. No, nevětšina. Brečení tohleto. Když se ti tam bere hrací koutek zpátky do vlaku. To si zvykaj. Tak to mě moje špekulace nevyšla. Já jsem si myslela, že tady se budeme křížit s parní lokomotivou. Jo. Mělo by to tak být, že bychom se měli křížit s vlakem. Ale ten vlak tady prostě není. To znamená, že ho nevypravili. To bylo v tom jízdním řádu. Jo. Jak jsem ho natáčela, pane. To bylo to, že jsme si měli křížet tady. Hm? To je zajímavý. To ještě jsem měla ráno. Teda. No jo. Ale tady, jak studuju ten jízdní řád, už jenom z důvodu taky, že tam byla jenom jedna kolej, tak kde by se ten vlak jako křížil? To mě jako vysvětlete. Ale tam je vlak, ale jo, tady se bude křížit, ale taky to není parní lokomotiva. Takže oni opravdu mají problém. Hm, tak to je jasný. Tak to musíte jet párou někdy vy, až sem pojedete. Já půjdu na gáblik. Jo, no tak. Ale kdyby tady jsme křižovali tu páru, tak to by mě to namrzalo. No, oni to právě mají udělaný tak. A
aby jim ty lidi nepřeskakovali z vlaku na vlak, jo? Aby si museli koupit celou jízdenku. A to je to samé, kdyby tady jela ta pára, jo? Tak je jasný, že z tohohle toho vlaku ani člověk nedostane. Vidně, že bych vystoupila tam tu zastávku, ale to bych zase riskla, že jo? Snad se to někdy příště podaří. Třeba v nejbližší době. Tak, krásný den z Miškolce. Užívejte a já jdu taky. A jdu se hlavně nažrat. Čau, Jarka Broky.